Páni a dámy, vítám vás na své mapě, kde jsem vytvořil opakovač ještě než byl build, wild, nebo jak se to vyslovuje, a chci vám ukázat. Bohužel po updateu už to tak nefunguje, ale určitě to bude fungovat, když to postavíte. Chci vám ukázat, jak můžete zjednodušeně udělat storage plus další věci. Nečekám, že mi dáte na to aspoň 10 lajků, ale tak zkusím to. Tak jo, za mnou jsou nějaký různé věci. Build Wild, jo, budu to říkat, a já se tady přepnu, ať nedělám nějaký bordely. Je to úplně jednoduchý, není to náročný na materiál, takže zepředu klasicky. I se to koukám kouše, a tak snad aspoň pochopíte hlasově, jak to funguje. Já vám to zkusím znázorně. Takže aktivuje se to, pokud budete mít rybičky nebo budete mít slimy. Aktivuje se to na jakoukoliv entitu, a tak jsem přemýšlel, tak jsem tohle vytvořil. Klasický storage, který znáte, samozřejmě jsou tam filtry, jo. Třeba tady filtr není, tady taky ne, ale ty filtry jsou tady až vejš. Tak, já vám to předvedu na redstoneu, protože redstone je tady, wow. A nechci to nějak protahovat. A pokud chcete ušetřit materiál, tak je úplně jednoduchý. To je, že já to použiju, prostě sklo vypálíte kdekoliv, může být bílý, sandstone, hlínu, cokoliv. Uděláte tunel a naházíte si to sem. Jasný? Tak, já jsem to udělal jako opakováč, ale budu to používat na mackovým serveru. Co když nepoložím a chci kecat, nebo jak to je, já si to nemůžu zapamatovat. Ale je to docela zajímavá začínající série, která by mohla vzniknout. Tak, já vám to ukážu. Nebo už začíná vznikat. Postavili jsme tam golem farmu, kdybyste náhodou nevěděli, a potřebujeme to svíct. Jenom to udělat tím způsobem, aby to nestálo tolik materiálu. Takže já to vložím sem někam do hopru. Tak a teďka se dívejte. Potřebujete soul, nevím teďka, jak se to jmenuje. To vám to vyprdne, potřebujete dispenzera, potřebujete jednu bednu, jo. Nebo ji nebudete potřebovat, záleží jak to chcete upravit. Chvíli to trvá, takže mějte strpení. 8 bloků, aby vám dotekla voda. Pak magma. Ten tam bejt nemusí, ale přitahuje to rychlejc. A poupravit prostě ten systém, aby vám to skočilo do hopru. Magma crucible, nebo jak se tomu říká, kruci, vám... Ach jo. To víte, když nestreamuju, tak je to strašně složitý. Teďka to projde celým tím storage. Já to nebudu. Já nedělám. A nakonec to vybouchá tady nahoře. Tak já to trošku urychlím. Tenhle ten blok. Jo, Soul Sand, to už jsem si vzpomněl. Dispenser. Nekecám-li. Ne, já sklo nechci. What the fuck? Co to je? OK, potřebujete dispenser, glass, sklo. Jo.
A nesmíte u toho stát. Tak. Já jsem toho tam narval moc. Samozřejmě pak to projede filtrem. Jo. Já to mám nastavený jenom na jednom. Je to můj originální projekt, který jsem no už 5 měsíců chtěl aktualizovat, ale nikdy jsem to neudělal. Dneska jsem to chtěl aktualizovat na mackovým serveru, ale jak tak vidmo, tak z toho nic nebude. Tak, pak tady máte taky Soul Sand, Dispenser. A já se s váma při tomto loučím. Děkuji moc krát, že jste sledovali. A že jste tam zanechali komentáře, ankety nejsou pro mě aktuálně vhodné. A pokud mě chcete něco napsat, napište na Twitter. Ten sleduju docela teďka poslední dobou. Ne teďka, ale celou dobu ho sleduju aktivně. Kdybyste neviděli nějaký stream, rozhodně tam zanechte taky paliček. Takže, čau!